Takže ahoj všem, dobrý den, dobrý odpoledne. Vítejte u speciálu Sedmi pádů Honzy Dětka, což jsem já. Tenhle ten speciál vzniká v rámci projektu Spolu jedním hlasem, které pořádá Přehrady Fest, a celý ten výtěžek, který samozřejmě můžete přispět a my budeme rádi, bude na podporu lidí v první linii, lidí, kteří to potřebují nejvíc, a to jsou lidi zejména z oblasti nebo sféry sociálních služeb, ať už jsou to domovy s pečovatelskou službou, pečovatelé v terénu a nebo domovy seniorů. Ty peníze, které můžete poslat a více můžete přečíst na donio.cz/spolu, tak půjdou na testy pro domovy seniorů, pomozte terénním pracovníkům v první linii, ochranné štíty proti COVID-19, nebo přispějte na balíček, který doplní energii hrdinu dnešní doby. Na to všechno můžete přispět, my budeme moc rádi. No a já už tady vítám prvního hosta, kterým je David Koller. Ahoj, Davide. Ahoj. Spadla ti rouška trochu. Jo, rouška, musíme to dát. Prosím tě, použil jsi sama? Máš se dezinfikovaný ruce? Na čo? No, většinou to lidi používají na ruce, ale je to na nahoře. Nahoře mě někdo nastříkal celýho, takže. Takže jsi úplně v pořádku. Zažil jsi někdy takhle krásně prázdnou Lucernu? Naštěstí ne. Ty znáš panější, ne? No, když jsme tady hráli poprvé s Lucí někdy v 90., tak jsme napsali na plakát poslední Lucerna. Málem byla poslední, ale vlastně, že nám to přišlo vtipný, že tady už třeba nikdy hrát nebudem. A ty jsi tady byl tenkrát? Byl jsem. To jo. No tak to byl zábavný koncert, včetně toho, že Robert pozval lidi potom do Rock Café, kde jsme měli druhý koncert. Jak jsme se tam všichni úplně nevešli? Nevešli a nedalo se tam vůbec dejchat. Ale znám Lucernu velmi dobře, tady jsem byl 100krát. Mimochodem, tady taky byl takový iniciační obřad, pokud si vzpomínám, tedy z knihy, kterou jsem o vás kdysi psal. Vy jste tady viděl prasátka z baskytary Gumy Kulhánka. Si to pamatuješ? Já si to pamatuju, ty ne? Můžeš to jo, vyprávět? Ne, já si to pamatuju, jasně. No, já jsem sem chodil jako dítě, ještě školou povinný, tak jsem sem chodil na koncerty, tenkrát frčel jazz rock. A Vladimír Kulhánek tady, to byl jeden z mých oblíbených muzikantů, tak na mě basou hodil takový prasátko asi 10krát za koncert, já jsem si říkal, to něco znamená. A pak jsem tady hrál už za rok na nějaký učňovský zábavě. Bylo to dost děsivý, ale říkal jsem si, tak to je všechno teda, to už jsem tady teďka. A co dál? To bylo asi 16 a říkal jsem si, tak to, jestli tohle je všechno, tak to je docela nuda. No tak ono to šlo trošku v tvém případě dál, ne? Z té Lucerny. Jo, ale vlastně to byla taková meka muzikantská, teda pražských muzikantů si myslím v té době. Prosím tě, co děláš v době koronaviru a karantény? No, asi 14 dní jsem myslel, že to přehluším ochutnáváním vína v Mikulově. Třeba říct, že ty teďko bydlíš v Mikulově a máš tam vlastní vinohrad, ne? No, ale mám takový malej. Promiň, ale když do ní chodíš, nosíš roušku? Sám. Pro všechny případy? Ne. Jedině, že bych potkal jelena tam. Tak chodí nám tam taková láň, která se prostě, ona se tam někde narodila a snaží se, i když to zadrátuješ, tak si vždycky tam tu díru udělá. Zřejmě dobrá vinice. Tu jedinou bych tam mohl potkat, ale ta taky nebude mít roušku, takže to je jedno. Takže degustuješ vína 14 dní? No, degustoval jsem, už mě to nebaví, teda musím říct. Už bych radši hrál, ale tak máme miminko 5 měsíců, tak to je prostě, ten nový život je něco neobyčejného a tak se z toho těšíme a staráme se o to. Prosím tě, co tě to popadlo pořídit si čtvrté dítě v tomhle věku? To ti řeknu mimo kameru potom. Dobře, tak ale hodně lidí to překvapilo, tebe ne? Mě ne. Tebe ne. Čtvrtý syn a David? A furt se o tom chci bavit. Davide, po tátovi. No právě, to mě zaujalo, proč si čekal až čtvrtýho syna? Nevím. David je krásný jméno. Tak jako, už mě ty židovský jména nebavily, ale vlastně můj prostřední syn, nebo prostřední, no, byl prostřední, ještě než se narodil, ten tak říkal, že bys se měl jmenovat David, tak jsme to tak udělali. Krásný jméno. Ty jsi taky zároveň dědečkem, jsem slyšel. Dědečkem jsem o 2 měsíce díl než s novopečeným tatínkem. Adama, syna a Centíka, Vincenta. A občas se
potkáváme, i vlastně teda teďka během korony ne, ale v Mikulově, ale když tam mám 4 syny a jednoho vnuka, tak je to fakt docela zábavný, je nás plný barák. Teda. Ale co si užíváš víc role, dědečka nebo tatínka? No, oni mi ho moc nepůjčujou, tak zatím jsem tatínek. Takže tatínek na plný úvazek. Prosím tě, já vím, že jsi slavil, ty budeš letos slavit 27. září, tuším, narozeniny, jubileum. Já si pamatuju, když jsi slavil 50. v Meat Factory, velkým koncertem, jak letos to budeš slavit? Tady to byl velký koncert se spřátelnými kapelami. Já nevím, já jsem si tenkrát říkal, že to je poslední, co slavím, a že další budu slavit až kilo. Jo. Takže teď bych to zatím v těch 90. vynechal. Takže teď koncert nebude? Já nic neplánuju. Tak možná ti to uspořádají dobří kamarádi. To je, možná tam přijdu teda, no. Případ, aby jsi přišel zahrát. Hele, 60. prožíváš to nějak jako rocker? Je zvláštní, že rockeři a herečky to hodně v životě řeší. Já nevím, to není žádná zásluha být starý. A jsem rád, že chodím a že mám kapelu, nebo 3 kapely vlastně. Zdraví děti a že mě baví to, co dělám. Skvělou holku, všechno je dobrý. Prosím tě, letos měly být Color Festy, jsem slyšel. Které? No, měl být jeden, ale přesunuli jsme to na příští rok. Jako všichni, nebo jako hodně věcí se přesouvá. Že? V čem to bude spočívat? No tak je to tam blízko vlastně, je to u Znojma na Vranovské přehradě a tak jsme si říkali s klukama, s manažerem, že bychom mohli udělat jakoby koncert s mých kámošů, muzikantů, nebo prostě, co jsme někdy spolu něco dělali, mám tam známý nějaký vinaře a že bychom udělali takový mejdan, jak bych si ho představoval třeba trochu já. Mm-hmm. A ono by se to ještě nějak vyvinulo během toho hraní, toho večera, a tak se to udělá jindy, to jedno. Hele, ale tak seš muzikant, prospívá to? Napsal si nějaké písničky? Vím, že vždycky jsi si dost intenzivně skládal, na to si vždycky našel čas. Ale my jsme v loni tomu věnovali celý rok, že jsme připravovali písně, kterých bylo přes 20, i od nějakých kámošů. Z toho máme asi 8, který by stály za hřích, si myslím. Teď jsme teď natáčíme vlastně třetí skladbu, to jsme chtěli do prázdnin vydat a teďka budeme vydávat první písničku i s nějakým stylovým videoklipem. Koronavirus, žádná inspirace? Neměl si potřebu jako tolik kolegů se vyjádřit? Hele, korona to není, ale je to takové, trochu je to o tom digitálním světě vlastně, jak tě to všechno šmíruje všude, takže samý mikrofon, kamera, to jedeš autem a musíš koukat furt na tachometr, aby se náhodou, protože všude jsou radary, tak že to člověka občas frustruje, tak a to, že ten telefon, který máš, už ten nepoužíváš ty. On používá spíš tebe, že? Tady máte telefon na čas, abyste věděli, kdy máte skončit, takže vlastně jste celý v tom taky, já taky teda. Přiznám se, vidíš, já vypnul se sám od sebe, takže řídí nás, takže nevíme, v kolik máme skončit. Každopádně, kdy ta písnička bude? Hele, já jsem to chtěl na velikonoční pondělí a tak to bude třeba v úterý, já nevím, teďka někdy v únoru. Protože vlastně ten videoklip byl nějak vymyšlený a nejde to, tak se dělá jenom, že se šmyká, Vít Hradil v Olomouci sedí režisér a tam stříhá a my si posouváme písničku, jestli to takhle chcem, nechcem, opravujeme věci a ještě proběhne někde nějaký mastering, taky doufám, že někde za vodou, že fungujou a pracujou a až to bude, jak to bude. Zase to vidí hodně lidí, protože všichni jsou doma v karanténě. No, nevím, na co koukají, večer koukají na seriály, podle mě. Myslíš, ale určitě si pustí tvoji písničku. Tak uvidíme. Uvidíme, ať to má úspěch. Já moc děkuju, David Koller, díky, že jsi přišel. Čau.